Ahoj děti. Na straně 54, nadepsané D10, pokračujeme třetím cvičením. Zase o kousek další příklady. Tak prosím, pořádně pozorně počítejte a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Určitě jste si přečetli i zadání, spočítej a napiš, kdyby tam náhodou byla nějaká kulišárna, není, tak se podíváme na ty příklady a budeme je pěkně propočítávat. 6 plus 4 rovná se. No to mě řekněte vy. Tak, 10, děkuju. Plus 3 rovná se. 13 plus 3 rovná se 16. Máte? Skvělý. 7 plus 3, 10 plus 8, 18 plus 2, 20, výborně. 20 minus 3, prosím, ano, slyším 17, minus 7, 10 minus 3, 7, tak to byl první sloupeček, druhý sloupeček, tak a já jenom budu takhle ukazovat obloučky. Takže tak a výsledek. A tak a výsledek. Výborně. 20. Máte? Dobře, jedeme dál. Sledujte bílou šipku. Říkej výsledek. Slyším, děkuju. Ano, minus 2 rovná se 8. Fajn. Tak a poslední řádek. Šlo rychle. No, rychle počítáte. Se 18. Máte? Bezvadný. Náhodou nenapadlo to někoho napsat ty příklady do sešitu. Obsat to a vypočítat do sešitu. Kle na jeden řádek vždycky každý příklad. Mhm. Napadlo? Tak zkuste třeba to další cvičení takhle udělat.